Jako další zkusíme Upíčí Platinu, velmi oblíbený boxík. Taky docela za solidní cenu na ty dnešní poměry. 20 balíčků, 4 karty v balíčku, jestli se nepletu, ano. Hodně paralelek, občas nějaká podpisovka. Poměrně oblíbená série. Tak, ty řadovky asi všichni znáte. Pro jistotu ukážem, my jsme jako Kubrick určitě už měli. Takhle vypadají retro paralelky, tady konkrétně Henrik Zetterberg. Výborný je, že tenhle ročník, oni tam udělali R, když je to nějaká paralelka, tak je to tam nahoře uvedený, to se jim hodně povedlo. Usnadňuje to orientaci, nejenom nám, ale samozřejmě i sběratelům. Tak, tady máme Sidney Crosbyho, Nick Cousina, Luki na opelech. Matt Duchene. Bude to tady trošku rychlejší, protože i když taky 20 balíčků, tak jenom 4 karty v balíčku, samozřejmě to zná. Jeff Carter, Anders Lee a tady máme pěknou trefu pro Chicago, protože to je Retro Rainbow, R33 Rainbow, Jonathan Taves. Pěkná trefa pro Chicago, Carey Price. Kas pro mého kolegu, nejlepší golman v NHL. Steve Mason, docela zajímavost. Steve Mason na Trex paralelce, hned po svojí řadovce. Linus Ulmark, rookie, a to je docela hodně zajímavý balíček, že jsme tady měli dva rookie za sebou a dvakrát Mason za sebou. To není úplně zvykem. Výborný rookie Linus Ulmark. Myslím si, že je hodně nadějný golman, ale ten je Panarin, tak to asi není potřeba představovat. Tak tohle je zvláštní balíček, no. To se jako jen tak nevidí. Ale dobrý, zvláštní, ale dobrý. Hodně dobrý. Corey Perry. Henrik Lundqvist, ještě jedna Trexka. A parádní Trexka. Jonathan Taves. Tyhle ty jsou dvě na box, takže to je hodně dobrá trefa pro Chicago. Claude Giroux, Corey Perry. Můžeš mi to tam dostat. Rick Brassard, Tyler Ennis, Max Domi, to je rookie retro, Ben Hutton, dobrá trefa Max Domi, když trošku zvadnul na konci sezóny. Tak, Jordan Eberle, Justin Falk, tohle je parádička pro Montreal, tohle to je Black Ice 41/99, rookie Mike Condon, velmi dobrá karta, mně se ty Black Ice strašně líbí, teď mi teda spadla. Takže je taková hodně vohlá, víc než ještě ty ostatní, naštěstí přežila celá. Krásný karty, ty Black Ice, ty se jim hrozně povedly. Ještě tam je Nick Ritchie. Matt Beleski, Sean Monahan, tady je Rainbow, vidět nápis, paralelka, Mike Condon na normální kartě a Brian Elliott. Braden Holtby, určitě dvojka v Kanadě, tady je Felix Potvé a tady je další krásná paralelka White Ice, to je Evgeni Kuzněcov 123/199 a ještě Radim Vrbata ve Vancouveru. Jaro Halák, Tom Talbot. A tohle je taky pěkný, protože tohle je White Ice Rookie 142/199 Mikko Rantanen. Taky moc pěkná karta pro Colorado, tady v tom případě. Kevin Fiala. Když se nám trošku sesypaly ty karty, jak jsou vohlí a hodně lesklí, tak strašně kloužou. Člověk musí dávat pozor, aby se mu nerozjeli. Philip Forsberg, Jonathan Quick, Rainbow, Joe Thornton, Taylor Lyre. Pro Filku a Filip Forsberg, nevím, jestli jsem už neříkal. To jsou pevný balíče. Keith Yandle, Jonas Donskoj, to je Rookie Rainbow. Kari Lehtonen, Robby Fabry.
Rick Nash. A i máme první z těch krásných inzertů, Team Logos, Joe Sakic, karta pro Colorado, protože to je Quebec. To je parádička. To jsou krásný inzertíky, opět hodně kloužou, naštěstí taky dopadlo dobře. Krásná karta pro Colorado Avalanche, Sam Bennett, nadějný rookie údajně, Dion Phaneuf. Je docela teplo, až je tady lepím na ty balíčky. Tak, tady máme Jonathan Varese a tady máme podpisovku, tam je jedna na box. Tady to je Emil Poirier. Pro Calgary Flames podpisovka. Tady vám gratulujou hodně. Opatrku. Nováček Emil Poirier. Henrik Sedin, Matt Piumpel, John Tavares. Girgensons, Jirka Hudler na retro paralelce, Ovečkin, Jack Eichel pro Buffalo. Slušná trefa. Jack Eichel Buffalo. Bobr, Adam Henrik a další z těch krásných inzertů, tentokrát pro Anaheim, je to Ryan Getzla a nováček Andrew Kopp pro Winnipeg. My se blížíme do finále, ještě dobře počítám 4 balíčky. Nick Foligno, Mike Smith, Daniel Sprong je rookie retro, Ryan O'Reilly. Ty karty opravdu hrozně kloužou, jako postavy z nich komíny v podstatě nemožný. O tom mluvím, o komínu, fakt třeba, nevím, jestli to je 2,5 cm. Jak jsou prohlí, tak to opravdu, a jak jsou lesklí, tak je to opravdu složitý. A tohle to je ale paráda pro Edmonton, Trophy Talent. To je karta, která tam je nejmín z těch inzertů. Já se schválně podívám, jak. Jak málo, no, tam toho je moc, to se toho hodně špatně hledá, ale já vím, že ty Trophy Talent jsou tam opravdu jako málo a Wayne Gretzky suverénně nejlepší jméno, opět trošičku sklouznul. To je parádička pro Edmonton, i když to nevypadá, opravdu ta karta je jako velká raritka v tom boxu. Blake Wheeler, nováček Nikolaj Goldobin a poslední dva balíčky. Tady nám připravil krásný závěr u Pitchy Platinum. Kessel, Mike Bossy, Retro, Hunter Schinkeruk pro Vancouver a Devan Dubnik. Nevím, jestli můžu říkat Dubnik nebo Dubnik. Myslím, že tam obojí. Tady máme Pominvila, Horváta, Nýle Jakupova na Rainbow Paralelce, Justina Abdekalda. Tak, takže to bylo u Pitchy Platinum. Bylo tam v podstatě všechno, co tam mělo být. A měli jsme tam podpisovku, ale suverénně nejlepší karta z toho boxíku Trophy Talent Wayne Gretzky. To je paráda. Ten poměr těch balíček toho vkládání mě teda zajímalo, oni to tady mají hrozně malinkým písmem. Trophy Talent Die Cut. Tady vidím akorát nějakou rainbow. Jo, jedna ku 67 balíčkům, to znamená průměrně na 3 boxy ta karta. A tady ještě konkrétně teda Wingersky, takže to je úplně, prosím. Je, ano. Jedna ku 67. 6. Šesti. Máme v opisu 6 na bolíčku, je 7 to asi není podstatný, ale každopádně jedna karta na 3 boxy, to je talent. Já myslím, že tohle je lepší než ten Emil Poirier, nic proti němu, proti té podpisovce. Takže opíčí platinu máme za sebou.